Takže opět zdravím příznivce kytary, solový kytary, hlavně ty, co se chtějí věnovat solování a solový kytaře lidově česky a hlavně improvizaci. To znamená, jak improvizovat. Pomáhá to potom i, když skládáte nějaký skladby, ať jsou rockový, folkový, jakýkoliv, tak tam hodně rychle najdete nějaký solo, nebo si něco vyzkoušíte, nahrajete. Že ta improvizace má spoustu výhod, žádné nevýhody. Improvizace je o vyhranosti toho kytaristy, takže co dnešní díl přinese. Dnešním dílem se chci opět zabývat molovou nebo molovýma stupnicema. Předchozí video bylo o harmonickém molu. Tam by se dalo navazovat neustále, protože ten je docela ne že složitý, ale ta alternace stupnic akordů tam je nepřeběrná. Dá se to říct o každý molu. Ten mol je tak postavený, že ho vlastně potom zvedáme do durové stupnice a zase opačně do dominantních akordů sedmičkový a tak dále, a tak dále. Takže to nebudu zdržovat. Připravil jsem tady rockovou baladu, aby to neustále nebylo jen takový fádní. Takže to je to rocková balada, která je z d-molu. Tudíž d-mol je malý F, takže primární stupnici durovou máme F-dur a na F-durový stupnici podle tónu, který nám tam jdou, máme nějaký harmonický akordy. Durový stupnice F-dur a my hrajeme v módu ajolským, to znamená přirozený snížený mol. F-duru je malý F a to je D, dmi, D-mol. Tak, já si tady zase pustím to nahrávání, synchronizuju si to kvůli videu, protože kytaru nahrávám zvlášť. Tak, takže my tady máme démolovou stupnici. Tuto démolovou stupnici jako každou můžeme ještě zahustit takzvanou bůzovou D, že jo. D bluesovou minorovou a jako v každém videu, tak vám zase ukážu tu démolovou stupnici. Začíná od D. To je náš primární tón, tedy když primární stupnici máme D durovou. A tohle to je prima, to je tónika teď naše, jo. To je démol, démolová stupnice. Takže my můžeme na tuhle tu démolovou hrát tu primární stupnici durovou, a to je F-dur.
Jo. Jo. A tady té skladbě tam dochází k alternaci akordů a to je v posledním parte, kdy se tam hraje A7. Takže bychom tam mohli zahrát i harmonickou, ale zrovna v tady té skladbě je tam alternovaný jenom akord. Protože my tam nejdeme do toho cis, té zvýšené tercie, jo, která přísluší A majoru, ale končíme Ečku nebo v Ačku. Tudíž v základních tónech té F-durové stupnici. Jo. Amol se tam, nebo Ami se tam vůbec nevyskytuje v té skladbě. Je tam B major, jo, ten tam patří. Jo. Dvě, B major, F major, C major. Dmi. Takže já vám ji pustím, jak asi vypadá ta skladbička. Kam je to rocková skladbička. Takže jak tam zvolit to solo, z čeho začít, zase musíme začít z té tóniky. Nemůžeme tady začít nějak. Nemůžeme tam začít zase nějak z tercie nebo z kvinty. Takže se budeme držet ty tóniky. Můžeme tam hrát i ty arpeggia, protože ono to zase není tak rychlý, tak na vyhrávání těch arpeggi to tam půjde docela dobře. Takže nějak si to tady zkusíme. Já zase tam budu hrát jenom tu démolovou stupnici, jako to dělám v každé té skladbě. Jak to tam, jak nám to tam bude sedět. Takže takhle jsem mi tam hrál. Když potom můžeme hrát i ty arpeggia, když vyhráváme ty arpeggia, tak už jsem vám v minulém videu ukazoval vlastně v té harmonické, že nám tam ten prstoklad vlastně vychází z toho arpeggia, tady to máme podobný. Máme arpeggio. No, takže my budeme ještě průchozí tóny. Končíme kvintě, jo. Sami tady můžeme hrát. No, můžeme tam taky hrát tady tu tapping techniku. Takže já to tady zkusím to nějak roztancovat, abyste viděli, jak se na to dá nebo nedá.
Tady můžeme nahrát i ty dvojhlasy. Takže takhle nějak se to tam dá praktikovat. Já tady ještě vyzkouším jednu z takových těch technik, a to je vytahování tónů.
Ona ta písnička hodně jako dost utíká na to, že je to balada. A zkusím tady ještě vytahovat ty tóny. Jo. To byla molová, démolová skladba, kde jsme si vyzkoušeli molovou stupnici. Jako zahuštění používáme minor bluesovou. Jo, takže myslím si, že jsem ještě udělal nástavbu na tu molovou. Já jsem zatím nenašel nějaký vhodný podklad, abych mohl vám do ní něco ukázat nebo jak takovou skladbičku zpracovat. Takže až se mi povede sehnat nějaký podklad, ne písničku, že písnice se zpívá, tak potom vám udělám další videjko s tou melodickou molovou stupnicí. Jo. Takže se opatrujte, ať vám to hraje a hlavně ať se daří.